Zdravím všechny sportovní fanoušky, především teda ty fotbalové. Moje jméno je Tomáš Mišák a já vás vítám u našeho podcastu Rujk Talk a takto u sebe vítám i mého dnešního kolegu Davida Peňa. Davide, ahoj. Ahoj Tome, zdravím všechny posluchače. A v dnešním dílu, tedy čtvrtém dílu našeho fotbalového podcastu, se podíváme na zápas České republiky s Portugalskem v rámci Ligy národů a se všemi záležitostmi, co s tím samozřejmě všechno souvisí. Davide, opět nějaké úvodní slovo, jestli si chceš takto převzít. Co vlastně od toho duelu s Portugalskem můžeme očekávat? A co očekáváš ty od České republiky? Tak samozřejmě to bude poměření s těmi nejlepšími. A podle mě portugalská reprezentace patří mezi ty úplně nejlepší na světě. A navíc přijede Cristiano Ronaldo, jeden z nejlepších fotbalistů historie. Takže kromě toho porovnání je to i takový zážitek, dá se říct, pro hráče i pro fanoušky. Samozřejmě nevíme, v jaké sestavě nastoupí oba týmy, jestli oba nastoupí v tom nejsilnějším složení. Nicméně pro český tým úplně výsledek asi nerozhoduje, pro udržení bude důležitější až úterní zápas se Švýcarskem. Nicméně porazit Portugalsko, to by byla určitě senzace, na kterou by nezapomněli hráči. Přesně tak. On vlastně něco podobného prohlásil i střelec Patrik Schick, který se do reprezentace vrací tedy po delší době. Aktuálně tedy našemu reprezentačnímu výběru patří třetí příčka ve skupině A. A když se, Davide, podíváme na nějaké historické duely právě našeho národního týmu s Portugalskem, tak asi úplně tím nejbližším příkladem je vlastně poslední, tuším, že to byl červnový duel, Davide, s Portugalskem. A tam vlastně náš národní tým Portugalsku podlehl. Mm-hmm. Tam se vlastně asi ukázala ta velká kvalita Portugalců. I když si myslím, že Češi v tom zápase měli několik příležitostí a ukázal se vlastně rozdíl v té efektivitě, že Češi potřebují na gol 3-4 šance a netrefili se. Portugalcům vlastně stačily dva náznaky, hned z toho byly dva góly ještě v prvním poločase. Ve druhém poločase už pak ke konci, už Portugalci to měli ve svých rukou. A myslím si, že teď to může být o něco jiné utkání, jelikož Češi jsou v domácím prostředí o něco silnější. Viděli jsme to i na remíze se Španělskem, takže to může být o něco jiné utkání. Nicméně ta kvalita Portugalců je asi tak obrovská, že těžké se s nimi porovnávat pravidelně. Jak vlastně pronesl Patrik Schick, tak já už jsem to říkal před chviličkou, ale ona vlastně ty jeho slova potvrdil i Petr Fousek a tedy předseda vlastně Fatscheru, že zkrátka udržení v té nejvyšší kategorie je právě prioritou českého národního týmu. Uvidíme samozřejmě, jak si nejenom v zápase s Portugalskem, ale i následně se Švýcarskem reprezentační výběr povede. A když asi můžeme vzpomenout, Davide, i některá historická vzájemná utkání, já jsem si tedy pro tenhle díl připravil opět pár poznámek, co se týče tedy hlavně těch vzájemných zápasů. A můžeme zmínit dva až tři duely, které se vlastně v minulosti odehrály. Česká republika se vlastně s Portugalskem střetla v roce 2012, a to v rámci Eura a vlastně čtvrtfinále. Bohužel tehdy Cristiano Ronaldo, myslím, že to bylo hlavičkou, Davide, rozhodl o postupu Portugalska do další fáze soutěže. Bylo to mám pocit pár minut před koncem, zhruba kolem 80. minuty. A trošku ten zápas vybavuji, vím, že Češi hodně bránili vlastně celý zápas. Si zase moc nedostali přes půlku, ale drželi Portugalci zkrátka a pak přišel ten jeden moment, který takovým hráčům stačí a bylo po všem. Potom ten další duel zasahuje tedy ještě dál do historie. A když se podíváme, tak je to Euro 2008. V tomto případě to byla skupina. A tady, když se dívám opět do poznámek, tak český národní tým tehdy prohrál nad Portugalskem
3-1, respektive 1-3. Jediný gól dal tehdy Libor Sionko a zajímavostí je, že i tehdy, už tedy v tak dávnější historii, proti českému týmu opět skóroval Cristiano Ronaldo. Je to tak, dal vám druhý gól, potom ještě přihrával vlastně na třetí gól Kvarezmovi, už vlastně za rok 2008 získal za tým míč, takže už v té době vlastně byl nejlepší na světě. A i tenkrát vlastně první zápas se Švýcarskem Češi vyhráli ve skupině, byla to trošku euforie, potom přišla asi očekávaná porážka s Portugalskem a na konci přišla ta smutná porážka s Tureckem, ty Češi to měli ve svých rukou, takže na toto euro si myslím, že asi žádný fanoušek nebude vzpomínat dobré. No a tím čtvrtým zápasem a památným zápasem, který můžeme zmínit, tak to bylo, nepletuli se, opět čtvrtfinále mistrovství Evropy. Tentokrát ovšem v roce 1996 a český národní tým tehdy zdolal Portugalce poměrem 1-0. No a ten rozhodující památný gól tehdy střelil Karel Poborský. Je to tak, jsem rád, že taky můžeme změnit nějakou výhru českého týmu nad Portugalskem. A ještě takovým vlastně krásným gólem, kdy to byl, mám pocit, ten legendární dloubáček Karla Poborského. A je to teda už pěkně dávno, ani jsem nebyl ještě na světě v tu dobu, tak doufáme, že nějakou výhru nad Portugalskem znovu přidáme. To já taky ne, mimochodem. Ale nevadí to, možná to dokumentuje vlastně i ten fakt, jak dávno už to je a že ta zkrátka, dejme tomu mladší generace a vlastně ještě mladší generace, než jsme my dva, tak si hold tady tenhle ten duel už nejenže nepamatuje, ale tak nějak už se na něj spíše zapomnělo a opět je to nějaká věc, která v té fotbalové historii české fotbalové historii vlastně bude patřit už k těm dávnějším zápasům, od kterých se bohužel nemůžeme odrážet. Je to tak, já jenom bych jenom k tomu dodal, že on to vlastně šlo tak hezky po těch 4 letech 2012-2008 a mělo tam být i 2004, kdy vlastně v semifinále Euro domácí vlastně Portugalsko postoupilo do finále, očekávalo se, že Česko v tu dobu asi nejlepší tým na turnaji přejede Řecko a s Portugalskem by se utkalo ve finále a bohužel všichni víme, co se tenkrát stalo, ale vlastně s Portugalskem je to taková na eurech trošku zajímavá historie. Přesně tak a my se každopádně teda vrátíme zpátky do současnosti. Jelikož bych se tady rád podíval na konkrétní nominaci českého národního týmu, kterou v nedávném čase zveřejnil kouč a mužstva Jaroslav Šilhavý. Celkově, Davide, ta nominace, jsou tam hráči, které zkrátka mnoho fanoušků překvapilo, že vůbec se tedy do reprezentačního výběru dostali. My si ta jména samozřejmě některá řekneme detailněji, ale takto bych se tě rád zeptal, jak na tebe vlastně to aktuální složení národního výběru působí? Já si myslím, že trenér Šilhavý asi nominoval prakticky to nejlepší, co měl. On se často se vlastně mluví o tom, že ta pozice trenéra národního týmu je velice složitá, protože trenér vlastně není s nimi, každý den vlastně pracuje s tím, co má a v tuto chvíli je asi nutno zmínit, že většina těch opor nemá ideální formu, zatímco dříve třeba se těžilo hodně z formy slávistických hráčů, do toho Souček, Coufal, podobně, Šik měl fantastickou formu loni, tak vlastně, když to tak vezmeme, tak letos Šik není úplně na tom ideálně, Souček s Coufalem vlastně jsou hodně kritizováni ve Vezemu, ta slávistická osa se prakticky rozpadla, když je hodně hráčů zraněných, to do toho ani Spartanům, Kuchtovi, s Jangtou se nedaří, takže vlastně ani vlastně Adam Hložek úplně nechytil začátek sezóny, že to má samozřejmě těžké s adaptací, takže myslím, že Šilhavý to má teď hodně složité, vlastně pracuje s tím, co má a na ty podmínky, které vlastně měl, tak si myslím, že je to v celku logická nominace. My se, jak už jsem říkal teda před chviličkou, na ta konkrétní jména vlastně dostaneme.
Co jsme zatím vůbec nezmínili, tak je prostor mezi třemi tyčemi, kde trenér Šilhavý nominoval Pavlenku, dále Tomáše Vaclíka a třetím golmanem, Davide, omlouvám se, teď mi vypadlo to jméno, prosím tě. Krastaněk, pozdě. Přesně tak. Dá se tedy říci, že co se týče tedy brankoviště, tak tam má český tým asi tu největší jistotu. Je to tak, myslím, že to tak bylo, bylo to pravidelně už za do Petra Čecha, potom se na jeho místo vlastně dostal Tomáš Vaclík, asi neotřesitelná jednička, k tomu Jirka Pavlenka z Bundesligy, teď má fantastickou formu Jindra Staněk, takže v bráně má český tým velkou stálici a jistotu a asi bych se ani nebál vlastně všem třem svěřit z pozici jedničky v tuto chvíli. Takže tady ten výběr je skutečně kvalitní, ale nicméně Tomáš Vaclík několikrát prokázal v reprezentaci, že umí podržet a asi je právoplatnou jedničkou. My ještě v té defenzivní části soupisky zůstaneme a nebudeme asi, Davide, jmenovat všechna jména v obraně, ale samozřejmě v reprezentaci nebude chybět stoper Jemelka a řekl bych, že velmi překvapivým jménem byl Ondřej Kůdela, byť samozřejmě Jaroslav Šilhavý si poté tuto volbu samozřejmě obhájil. Jak ale ty vidíš nominaci Ondřeje Kůdely právě na nadcházející dva duely Ligy národů? Já si myslím, že to souvisí s tím, jak jsem vlastně, co už jsem říkal předtím, že trenér vlastně skládá tým podle toho, co má k dispozici. V tuto chvíli mu vypadlo hned několik hráčů, hned několik stoperů, na které spolíhal, a Kudela, myslím si, že asi nikdo nemůže popřít, že je to vysoce kvalitní stoper a vlastně ve Slávii odehrál, nevím, dlouho tam byl, 5 let pravidelně, hrál Ligu mistrů, zahrál si Evropskou ligu poháry. A myslím, že hodně se mluví o tom, jaké je úrovni, na jaké je úrovni ta indonéská liga, nicméně je tam pouze 3 měsíce, ještě vlastně na jaře hrál pravidelně, nebo víceméně pravidelně ligu českou, takže asi nemůže být řeč o tom, že by se nějak musel zvykat na vyšší úroveň, vlastně je tam jenom chvíli, takže v tomhle případě to chápu, když není vlastně jiný stoper, tak Kudelu mají vyzkoušeného, znají jeho kvality a on myslím, že je na to vyzkušený hráč, že s znovu adaptací na evropský fotbal asi nebude mít žádné problémy. Mm-hmm. My se ještě vlastně dostaneme k tomu, že jak už na původní tiskové konferenci kouč Šilhavý pronesl, tak to byla vlastně do nominace dalších tří hráčů. A jedním z této trojce je právě Alex Král, který aktuálně má smlouvu v bundesligovém Schalke. A tady, Davide, mě napadá jedna taková věc. A my jsme to spolu vlastně už řešili včera. A to je vlastně ten fakt, že Alex Král nedávno naštval vedení Schalke. A to z toho důvodu, že přijel, teď nevím, jestli se pletu, úplně přijel na trénink vlastně ve svém Lamborghini Huracán, který má navíc žlutočernou barvu, takže to tomu dodává takovou korunku. Ale hlavně, co se ozvalo vlastně z vedení klubu, tak to bylo to, že v době, kdy se spousta lidí, těch obyčejných lidí, řekněme, bojí o vlastně zdražování energií, respektive elektřiny, tak právě v tom smyslu to Králov auto vedení klubu vlastně netěší. Není to ale přece jenom taková věc, přece jenom fotbalista, nebo zkrátka každý člověk má určitě, když to vezmeme z toho lidského pohledu, tak má právo na to si vlastně jezdit v jakém autě chce, koupit si boty, jaké chce. Je to přece jenom... Za mě tohle je trošku zbytečné řešit, když to tak vezmeme. Neřeknu, kdyby vlastně asi tam, jestli tam vadilo ty barvy Dortmundu, ty žluto-černé, tak neřeknu, kdyby si ho koupil teď, ale Alex vlastně už ho má od toho, kdy hrál v Rusku. A když to tak vezmu, tak vlastně je toho ten hráč vlastně od malička dře, dělá pro ten sport všechno, aby se dostal na tu nejvyšší úroveň. A když se na ní dostane, tak zaslouženě za to dostane ohodnocení, vlastně jsou to jeho peníze, může za to koupit, co chce, když to byl jeho sen od malička,
tak teď mu odpírat, aby tím nejezdil, přijde mi to trošku moc. A nicméně chápu, že v Německu je to takhle hodně nastavené, že se kluby snaží myslet na fanoušky. Vím, že třeba teď mám pocit, že to bylo v Lipsku, tak měli hráči nařízeno, že musí jezdit jenom klubovými auty, sponzorovými, nesměli jezdit s žádnými takovými luxusními auty, aby to vlastně ve čtvrti, kde se Lipsko nachází, která není úplně bohatá, tak aby to lidi neprovokovalo. Nicméně tak si to má jakoby Schalke nastavit v pravidlech, ale myslím si, že je blbost, když vlastně Alex o ničem nevěděl, žádné takovéhle pravidla nejsou a pak ho vlastně mu vyčítat to, čím jezdí, tak to si myslím, že je trošku přistřelené za mě. Já jsem potom ještě četl vyjádření bundesligového komentátora, který vlastně na svém Twitteru, Derek Ray to byl, aby upřesnil informaci, tak on na svém Twitteru potom ještě v tom stejném vláknu našel takovou zajímavost a to tu, že už si bohužel nespomenu na jméno toho konkrétního hráče, ale měl to být jeden hráč Bochumy, který si po utkání s Borussií Dortmund obul právě, a to je důvod, proč jsem zmínil ty boty na začátku, protože zkrátka si obul svou vlastní obuv, která měla žluto-černé barvy, no a vedení klubu se to následně nelíbilo. Derek Ray potom jenom vtipně na tom svém Twitteru dodal, že nyní už teda tento hráč obléká nebo obouvá pouze bílé boty. Asi Davide je tohleto ještě stupidnější, nebo řekněme takový ten směšnější faktor toho celého fotbalu. Určitě za mě řešit barvy, i když samozřejmě v těch klubech se to pak hodně řeší. Když je tam velká rivalita, tak dokázal bych to trošku pochopit, ale řešit barvy bot je si myslím už moc. No já s tebou souhlasím každopádně. Je to osobně určitě chápu, že ve fotbale existuje velká rivalita mezi mnohými kluby, když to vezmeme napříč tím celým fotbalovým světem. Existují určitě sponzoři a podobně, ale asi by se, Davide, přesně jak říkáš, nemělo zacházet do takových extrémů, že tady budeme řešit barvy boc, přesně tak. To jsme každopádně díky Alexi Královi odbočili trošičku na vedlejší kolej. Nyní se teda vrátíme k nominaci českého národního týmu pro nadcházející dva duely Ligy národů, a tedy proti Portugalsku a Švýcarsku. A dostáváme se k záloze. Vlastně jedním z těch vyjádření trenéra Šilhavého bylo to, když jsme naťukli vlastně v obraně Ondřeje Kůdelu, že ho ve finále nebo respektive v reprezentaci nikdy nesklamal, a podobné vyjádření vlastně prohlásil i o Jakubu Janktovi, který rovněž figuruje v nominaci. Tak Davide, nějaký tvůj pohled na tu záložní řadu? A myslím si, že znovu asi trenér vybral to nejsilnější, co má. U toho Jankta chápu ten argument toho, že ho nikdy nesklamal, a nicméně myslím si, že tam bylo i trošku jinak na výběr, když samozřejmě těžké porovnávat, jestli by hráč České ligy, který má momentálně formu, tak jestli by zvládl se okamžitě adaptovat na reprezentační úroveň, ale asi když to tak vezmeme, tak i s těma zraněníma, tak si myslím, že to je znovu asi nejsilnější možné složení. Jinak pokud bychom nějakým způsobem naťukli další hráče v záloze, ať už je to Antonín Barák nebo další záložník Kalvách, případně když se teda ještě jednou podívám do poznámek, co jsem si tady k sobě právě napsal, je tam právě Tomáš Souček, o kterém si vlastně zmínil, že aktuálně se nesetkal teda příliš s nějakou oslnivou formou. Máme tam vlastně Adama Hloška, ty už si to naznačil vlastně v úvodu našeho dílu. Měl by si ještě právě nějaká slova na adresu Tomáše Součka, po případě Adama Hloška, který, jak už si podotknul, netrefil úplně ten start do nového ligového ročníku v barvách Leverkusenu? Já si myslím, že třeba i u Tomáše Součka mu ta reprezentační pauza může pomoct. Jelikož on vlastně cítí velkou zodpovědnost za Českou republiku, je to kapitán,
a ve většině případů podal výborný výkon reprezentaci, sedí mu to, hra se točí kolem něj, myslím si, že teď ve West Hamu mu trošku, i když začátku to fungovalo, tak teď úplně neladí to složení s Declanem Ricem, vlastně oba jsou to defenzivní záložníci, trošku mi přijde, že si nedokáží vyhovět a myslím si, že v reprezentaci, ať už když dál dříve s Tomášem Holešem, teď asi pravděpodobně s Michalem Sadílkem, tak si myslím, že mu to může sednout. Vlastně i ten fakt toho, že trenér Šilhavý proti nejlepším soupeřům po poslední době hraje ve formaci 3-5-2, což si myslím, že asi uvidíme i v sobotu proti Portugalsku, tak i zde vlastně může oba hráči vlastně trošku poukřát. My se ještě podíváme, Davide, na jedno jméno v záložní řadě českého národního výběru. A tím je záložník Adam Vlkanova, kterého trenér Šilhavý donominoval. Ten má aktuální formu, řekl bych, skvělou. Je jedním z nejlepších hráčů Viktorie Plzeň, Davide. Určitě. A teďko si myslím, že má i morální trošku povzbuzení vzhledem k výhře nad Slaví, kdy víme asi všichni, že to tam jednání z klubu vlastně se Slaví nedopadlo úplně nejlépe, tak asi to bylo pro ně takové zadosti učinění, nicméně on vlastně už vlastně nastoupil už v prvním zápase v Portugalsku, kdy měl velkou šanci, mohl okamžitě střelit gól, ve druhém poločase nedal. Třeba si to šetří na domácí zápas, uvidíme, úplně si mi nemyslím, že by nastoupil v základní sestavě, i vzhledem k tomu, že byl nominován. Ale uvidíme, třeba nás to nepřekvapí. Já bych jenom k těm donominovaným hráčům, které si vlastně kouč Šilhavý posléze tedy vybral k té základní nominace, k tomu základnímu seznamu, tak právě Jaroslav Šilhavý k tomu podal zajímavé vyjádření, ho teda s dovolením ocituji. A to vyjádření tedy zní následovně. Už minulý týden jsme avizovali, že počkáme především na to, jak se vyvine zranění Michala Sadílka a Tomáše Holeše. Nakonec bohužel nemůžeme počítat ani s jedním z nich a volná místa na soupisce jsme doplnili hráči, které dobře známe a víme, co přesně od nich můžeme očekávat. Je to tedy, Davide, asi případ přesně i záložníka Vlkanovi. Je to tak. A oni vlastně, myslím, že asi všichni trenéři se snaží do poslední chvíle čekat na hráče, které znají, které mají odzkoušené. Pokud nejsou k dispozici, tak se musí poradit jinak. A myslím si, že Vlkanova byl asi jednou z nejlepších voleb, co se v případě z absence těch dvou jmenovaných nabízel. A když se podíváme, Davide, společně na tu nejofenzivnější část sestavy, a tedy tu útočnou řadu, tak tam tedy vidíme i díky donominaci Stanislava Tecla celkově tři jména. Ty už jsi zmínil Patrika Šika a tím třetím útočníkem do party je Jan Kuchta. Myslím si, že v tuhle chvíli máme poměrně kvalitní útok. Stano Tecel teď měl asi v životní formě nejlepší střelec ligy. O kvalitách Patrika Šika se nemusíme vůbec bavit. Asi nejhůře na tom teď je momentální s formou Honza Kuchta, nicméně ten v reprezentaci na tom červeném srazu prodával fantastické výkony, zejména proti Španělsku, ale i proti Švýcarsku. A jsem skoro zvědavý vlastně, koho z nich trenér posadí, koho posadí do základní sestavy. A myslím si, že tam je i možnost, pokud vsadí na tu zmiňovanou formaci 3-5-2 se dvěma útočníky, tak si myslím, že asi Patrik Šik je jistou volbou. Bude otázka, kdo k němu, jestli Kuchta, jestli se bude hrát na dva útočníky, případně si myslím, že i může trenér vsadit na Adama Hloška, že by hrál společně s Patrikem Šikem, jelikož Hloškovi i to pro něj vlastně může být naším impulzem, že vlastně se mu neustále skoro silou kariéru bych řekl, se mu hledá ideální post a tam, kde mu to nejvíce sedělo, tak bylo, asi mám takový pocit, když byl trenér Kotal, hrál se právě 3-5-2, on hrál toho druhého útočníka a to si myslím, že mu sedělo nejvíc, takový volný hráč a myslím si, že klidně i na tomhle postu může naskočit. Jak když jsem se díval teda hlavně na Twitter, pod právě příspěvek české reprezentace o té nominaci, tak
A vlastně i na Facebooku jsem našel spoustu komentářů napříč různými fanouškovskými tábory u nás právě v České republice. A všechny se týkaly toho tématu, proč vlastně Jaroslav Šilhavý nejdříve nominoval Jana Kuchtu a až potom vlastně Stanislava Tecla. Ty názory o tom byly jednoznačné a poukazovaly vlastně na tu aktuální formu. Vždyť, když si vezmeme, že Stanislav Tecel za 8 zápasů vstřelil 8 gólů a aktuálně asi můžeme říci, že se nachází ve své životní formě, možná, Davide, tak trenér Šilhavý si to vlastně odůvodnil tím, že Jan Kuchta opět v poslední době, respektive v těch posledních reprezentačních zápasech, podle právě kouče Šilhavého, předváděl slušné výkony a právě proto upřednostil nejprve nominaci Jana Kuchty před Stanislavem Teclem. A jaký je tvůj pohled na tuhle věc, na tuhle záležitost? Já si myslím, že je to správně. Ono se nejde vlastně dělat nominaci pouze na základě aktuální formy a nedělá se to nikdy na světě, nedělá to žádný reprezentační trenér, protože pak by ta nominace vypadala pokaždé jinak, pokaždé byste měli zhruba 8 jiných hráčů a tak to samozřejmě nejde. Musíte mít nějakou určitou stálou kostru týmu, která je vlastně neměná, kde ty hráče podržíte, když se jim zrovna úplně nedaří, protože víte, že oni vám to pak vrátí na hřišti, pokud to tak je. Samozřejmě, jak už jsme zmiňovali v případech Kudely, Jankta či Kuchty, tak to tak většinou bylo. A myslím si, že Kuchta aktuálně sice teda nemá dobrou formu, nicméně je to kvalitní útočník, dokázal už, že patří vlastně do reprezentačního týmu, má své místo a i přes to hluší období momentálně, tak si myslím, že je to správně, že trenér vlastně Šilhavý mu ukázal určitou důvěru, že hned při prvním nezdaru, že na něj nezapomněl. A myslím si, že vlastně děje se to tak všude ve světě, kolikrát když i ty větší hvězdy v těch reprezentacích, řeknu Portugalsko, Brazílie, Německo, tak i když v klubu nehrají, tak vlastně reprezentaci mají své postavení a přesto vlastně jedou, protože jsou stálou kostrou týmu. A pak vlastně podle momentální formy můžete řešit ten okraj kádru, ale myslím si, že zrovna v případě Kuchty, tak tam už asi můžeme mluvit o tom, že je stabilním útočníkem a své místo asi, pokud samozřejmě ten pokles formy nebude dlouhodobější, tak v tu chvíli asi by se o to nemusel obávat. Ono samozřejmě my musíme vzít i v potaz to, že samozřejmě ty už jsi zmínil nějakou základní kostru týmu, ale samozřejmě to složení sestavy, jak na sebe potom ti hráči jsou zvyklí, to je určitě druhá a neméně závažná rovina. A co se týče potom, nebo ono to samozřejmě má vliv samozřejmě na herní projev. A my se pomalu dostáváme k hernímu systému našeho národního týmu. Ty už si vlastně nastínil něco ohledně právě herního systému před chviličkou. Ta moje úvaha, respektive ta otázka na tebe, Davide, už si právě říkal, že 3-5-2 je teda systém, který podle tebe nejspíše kouč Šilhavý pro duel s Portugalskem použije, respektive i pro ten další duel se Švýcarskem. Přijde ti, že má aktuálně trenér Šilhavý na výběr i nějaký další herní systém, po případě, který by si ty třeba rád viděl? V tuhle chvíli si myslím, že asi je nejlepší se držet toho, co tak nějak funguje. Poprvé to vlastně použil v baráži proti Švédsku, kde až na ten výsledek si myslím, že to vyšlo poměrně slušně. Pak i v těch utkáních Ligy národů, kromě teda zrovna Portugalska, tak to vycházelo solidně. A myslím si, že trenér asi tady úplně nebude nic moc měnit. A nicméně v tuto chvíli má trošku problém ze stopery a v této formaci, kde potřebujete 3 kvalitní stopery, tak v tuto chvíli nemá asi úplně na výběr, pokud by se něco stalo. A v tohoto důvodu si myslím, že tam asi o tom ještě bude nějaká úvaha. Myslím si, že ale 3 stopery má. Teoreticky by se mohl i někdo ze zálohy zatáhnout, takže si myslím, že znovu se do toho pustí
A myslím si, že asi bych ani neskoušel jiné systémy. Myslím si, že pokud něco má budoucnost v českém národním týmu podle složení hráčů, tak je to tenhle systém. A asi bych ho piloval do dokonalosti, protože i když samozřejmě Liga národů hraje se o něco, nejsou to přáteláky, tak není to ještě úplně nejdůležitější. A asi by bylo ideální, aby pak na kvalifikaci na Euro už ten tým byl úplně vyladěný a přesně věděl, co hrát. Je každopádně dobře, že ta koncepce a vlastně práce Jaroslava Šilhavého je celkem jasná a každý tímto rozhodnutím vlastně může vidět a může být přesvědčen o tom, co vlastně trenér Šilhavý do budoucna chce. A je to určitě pro fotbalovou reprezentaci velmi důležitý faktor. A protože, jak už jsme říkali před chvíličkou, samozřejmě záleží na tom celkovém sehrání toho týmu a pokud, jak říkáš, Davide, tenhle ten herní systém dopilují do dokonalosti, tak za prvé asi není určitě důvod ho měnit a za druhé na tom euru to potom bude velmi znát, když samozřejmě ten tým je sehraný. Určitě a i proto je to těžká role těch trenérů, kdy mají vlastně hráče k dispozici zhruba jednou za 3 měsíce, poté jednou za měsíc a vlastně mají jenom pár tréninků, hráči přijíždějí s určitými zraněními, unavení ze zápasu a vlastně v tom krátkém období do nich nahusit svoji taktiku a svoji filozofii, tak je to nesmírně náročné. Takže proto si myslím, že by bylo ideální využít každou příležitost k tomu, jak co nejvíce vypilovat ten systém. My se tímto dostáváme i ke kouči druhého národního týmu, respektive soupeře českého národního týmu, a tedy Portugalska. A dá se, Davide, asi říci, že trenér Santos úplně není oblíbený teďka v reprezentaci Portugalska. Momentálním období se to dá říct. Myslím si, že na vlastně reprezentaci Portugalska jsou kladeny velké nároky, protože ten tým je opravdu neskutečně nabitý. Nicméně, když bych to teď vzal trošku obsálej od začátku, tak on vlastně ze začátku přitom byl úplně milovaný, protože přišel v roce 2014. Portugalsko vlastně nikdy samozřejmě několik párkrát došlo do finále, do semifinále, ale chyběla ta trofej, na kterou ještě nikdy nedosáhlo. Vlastně Santos hned po 2 letech. I když bych zrovna řekl, že v tom roce 2016 mělo Portugalsko jedno z nejslabších týmů, kromě Ronalda, tam nebyly žádné vyloženě velké hvězdy, Nani s Quaresmou už byly trošku za Zenitem, do toho João Moutinho, Pepe, José Fonte hrál na stoperu, ten tým byl poměrně přestárlý, nicméně vlastně Santos z toho týmu udělal tým, byli všichni velice soudržní a vlastně se to, i když samozřejmě to byl trošku remízový turnaj, ale dovedlo se to až k té vytoužené zlaté medaili. V tu chvíli byl Santos vynášený až skoro do nebes, dostal vlastně dlouhou smlouvu. Nicméně od té doby potom ještě vyhrál Ligu národů, ale od té doby vlastně vyrostla Portugalsku nová senzační generace. Když jen tak zmíním krátce, tak vlastně Bruno Fernandes vyletěl neskutečným způsobem Manchester United, Ruben Dias z Manchester City, João Cancelo znovu v Manchester City, do toho Bernardo Silva, João Felix a Diogo Jota. Vlastně ten tým je individuálně úplně až moc, je to možná až neuvěřitelné, jaká tam je individuální kvalita, ale hodně se Santosovi vyčítá to, že nedokáže vlastně tomu týmu vtisknout ten systém, co chce hrát. Často vlastně, když sledujeme Portugalsko, tak máte skoro pocit, že vlastně je to hra na plácku, že je to hra těch velkých hvězd, každý se snaží svojí kvalitou něco udělat, ale vlastně je to tak trošku chaos, není v tom žádný systém a to si myslím, to je hodně kritizované v Portugalsku, že ten tým vlastně na úkor těch velkých hvězd mu postrácí nějakou soudržnost, postrácí nějaký systém. Je to pak znát a vlastně je to kolikrát je to spoléhání jenom na Ronalda,
i když jsou tam další jiní hráči. Vlastně Santosova role byla hodně s velkým otazníkem, jestli bude pokračovat. Tím, že vlastně v baráži dokázal postoupit na mistrovství světa, tak se situace trochu uklidnila. Má smlouvu do Euro 2004, takže díky postupu vlastně asi do toho Euro vydrží. Poté bude otázka, jestli vlastně, i když trošku na sociálních sítích vlastně se trošku zažila, trošku hanlivá přezdívka, přezdívá se mu dinosaur, pro vlastně jeho vidění fotbalu, které někteří portugalští fanoušci vnímají jako starodávné. Ono vlastně patří k jedním z nejstarším trenérům v reprezentacích, je mu 68 let. Nechtěl bych se ho samozřejmě nějak dotknout, ale občas už je vidět, že to vidění fotbalu není to úplně moderní pojetí. A myslím si, že po vlastně Euro 2024, kdy vlastně bude ve Francii už 10 let, tak vlastně už odkoučoval 100 zápasů s chodou okolností proti Česku, to byl stý zápas, tak asi už přijde změna, ale v tuhle chvíli ještě důvěru pořád má. Ty už si trošku nakousnul ten herní systém, nakousnul si, jak vlastně ten herní projev občas samozřejmě trpí v těch zápasech vlivem té nastupující nové portugalské generace, která opravdu je plná hvězd. My samozřejmě nesmíme zapomínat také na Rafaela Lea z AC Milan, který je opravdu, když sám jsem sledoval zápasy AC Milan, tak můžu ze svého pohledu, respektive ze své perspektivy potvrdit, že se skutečně jedná o budoucí superstar a takových hráčů je právě v Portugalsku více. Tím pádem, Davide, co vlastně od toho zápasu, co do herního projevu soupeře našeho národního týmu můžeme očekávat? Ono si myslím, že ne nadarmo se Portugalsku přezdívá evropští Brazilci, jelikož je to vlastně, najdeme v tom trošku podobný styl, že takřka všichni hráči tak jsou nesmírně technicky kvalitně vybavení. Je to vlastně až radost se podívat, co si dovolí i obránci, ať už krajní či stopeři. Nicméně si myslím, že je tam právě občas trošku chybí ta defenzivní zodpovědnost, kdy hráči vlastně spíše spoléhají na tu útočnou fázi. Myslím, že i díky tomu se Češi v prvním zápase dostali do několika šancí. Ta vlastně důslednost hraje tam i roli určité podcenění, že vlastně Portugalci proti slabším soupeřům se spoléhají hodně na tu svoji kvalitu a neberou v soupeře tolik v potaz, což si myslím, že taky může hrát určitou roli. Nicméně pokud vlastně mají hráči svůj den a plní všechny pokyny tak, jak mají, tak až bych skoro řekl, že pak jsou nehratelní, ale samozřejmě to se nestane každý zápas, ale bude taky záležet, jelikož Portugalsko hraje hned za 2 dny poté se Španělskem, což je vlastně bude asi zouboj o první místo, což pro Portugalsko bude důležitější, takže bude otázka, jestli trenér Santos zvolí nejsilnější sestavu či nikoliv, a nicméně ten kádr je tak široký, že ať už nastoupí dokoliv, tak tam bude nesmírná kvalita. Jenom když tě doplním, co se týče těch předchozích zápasů Portugalska, tak ty už si vlastně zmínil Španělsko a potenciální souboj o to první místo ve skupině 2. Na ten úvod právě skupinové fáze Portugalci remizovali se Španělskem 1-1, potom tam přišly vlastně 2 výherní zápasy, jeden z nich právě proti Česku a ještě předtím vlastně výběr Portugalska zdolal Švýcarsko, ale úplně naposledy právě Portugalsko se Švýcarskem prohrálo a to gólem Harise Seferoviče už z první minuty. Tam se znovu ukázala ta neustálá závislost na Ronaldovi. Z těch 4 zápasů vlastně Ronaldo 2 nehrál, se Španělskem nehrál v základní sestavě, přišel až později, byla z toho remíza, do Švýcarska neodjel vůbec a byla z toho prohra 1-0. A Portugalsko nestřelilo ani gól,
Takže v tomhle si myslím, že se ukazuje, když mi to možná až trošku šokující, že takový hráči vlastně mají sami, jsou hrají v nejlepších ligách, patří mezi nejlepší hráče a pak vlastně bez svého kapitána, lídra si neumí moc poradit. Nicméně Portugalsko takové výpadky často má. Dokáží porazit ty nejsilnější týmy, zahrát dobře a pak přijde takovýhle nečekaný šok. Takže i českému týmu vlastně to trošku uškodilo, pokud by Portugalsko porazilo Švýcarsko, tak Češi už budou vlastně hodně blízko k záchraně, teď to bude ještě velký boj, takže uvidíme, no, v jaké náladě a rozpoložení přijedou Portugalci do Prahy. Ty už si, Davide, pěkně v té svojí předchozí odpovědi nebo v té svojí předchozí řeči naťuknul Cristiana Ronaldo a já bych u něj rád zůstal, a protože se blížíme k právě takové poslední oblasti, k našemu poslednímu tématu našeho dílu. A to je právě sestava portugalského národního výběru. Ty jsi vlastně už sám podotknul, že když Ronaldo není na place, tak tím portugalský tým, řekněme citelně je oslabený. Můžeme asi, Davide, říci, že kromě toho samotného herního projevu je Ronaldo i určitě jedním z lídrů té kabiny a přece jenom poskytuje jakési sebevědomí potom celému tomu týmu samozřejmě. Určitě, bylo to i vidět vlastně na, jestli si někdo vzpomene, na Euro 2016, kdy Ronaldo v kabině o poločase finálové zápasu s Portugal ve Francii, kdy vlastně byl zraněný a nehrál, jak motivoval svůj tým. Je asi tím největším lídrem v kabině. Je to znát a stejně tak je to znát na herním projevu, kdy vlastně hráči jsou na něj zvyklí. Většina balónů lítá vlastně na Ronalda. A bez něj je to pak takové trošku jalovější, takže vlastně on si myslím, že on tou svou náturou vlastně, jak on je hrdý Portugalec, vždy chtěl reprezentovat, pokud to bylo jen trošku možné, tak pokaždé přijel, má na kontě 189 startů, myslím, že před sebou má jenom dva hráče a bude mít nejvíce startů v historii reprezentací, to samé už je v gólech, takže mám pocit, že 117 zhruba nějak gólů nastříhal už a on to samozřejmě bude chtít, protože má rád rekordy, rád se je udržuje, takže on to samozřejmě bude chtít ještě co nejdál natahovat. Takže pokud on bude trošku moc, tak asi ještě nějakou dobu ta závislost na něm bude pokračovat. A já bych ještě doplnil vlastně tu kostru týmu, respektive ten základní stavební kámen, který určitě pro reprezentační výběry, jakýkoliv teď mám samozřejmě na mysli, je velmi důležitý a Ronaldo, bych řekl, právě tady tuhletu podmínku, nebo v uvozovkách podmínku samozřejmě splňuje. A důkazem toho je samozřejmě i ta jeho dlouholetá účast, jak už jsme zmiňovali vlastně ta vzájemná utkání, kdy vlastně na tehdejším euru dával gól vlastně českému národnímu výběru, tak asi Davide i přesně tohle dokumentuje zkrátka tu jeho vazbu na tu reprezentaci. Určitě, on už vlastně na mistrovství světa 2002, tak už to bude jeho desátý velký turnaj za sebou, když počítáme Eura a mistrovství světa. Do toho řekl, že by rád ještě nastoupil na mistrovství Evropy 2024, což by to vlastně prodloužil na 11 turnajů za sebou, což je neuvěřitelné číslo. A on už vlastně jako 18-letý mladík nastoupil na Euro 2024, a já mám pocit, že z toho českého týmu, který se tenkrát nastoupil, tak myslím, že už hraje jenom Tomáš Ipšman. Pokud se nepletu, tak už vlastně asi nikdo jiný z toho týmu nehraje a Ronaldo neustále se drží na té elitní úrovni, což je neuvěřitelné. A vlastně pro to Portugalsko tam on je modla a i když teďko v tuto chvíli nemá úplně nejlepší období v kariéře, a vlastně poprvé v životě sedí na lavičce, na což nebyl vůbec zvyklý, tak i vlastně slova trenéra Santose, který řekl, že ho to vlastně moc nezajímá, že Ronaldo pro něj vždycky bude jedničkovým lídrem, tak svědčí o tom, jaké postavení má v reprezentaci.
Je to prostě a jednoduše jeden z nejlepších hráčů světa, co si budeme říkat. Kromě něj má ale Portugalsko i další velmi kvalitní záložníky a ty už si vlastně ta důležitá jména zmínil před několika minutami. My na to, nebo respektive já na to můžu jenom navázat, ty opět můžeš přidat nějaký svůj expertní pohled. A asi bych ti, Davide, promiň, nadhodil tři další jména. A těmi jsou Bruno Fernandes, Bernardo Silva a mnou zmíněný Rafael Leão. Ono v tuto chvíli vlastně Portugalsko je takový mix zkušených hráčů, kteří jsou ať už Cristiano nebo bráně Rui Patricio, Pepe, který je teď zraněný. A do toho vlastně se dere tady ta mladá generace. Samozřejmě Rafael Leão v tuto chvíli ještě nemá úplně jisté místo v té sestavě. Nicméně asi všichni očekávají, že do pár let si ho zajistí, protože je to vlastně nesmírně kvalitní fotbalista. Mám pocit, že AC za něj chce až 100 milionů euro, což je obrovská částka. A já Davide, s dovolením jenom doplním. Já když jsem četl vyjádření vlastně po zisku Scudetta po tak dlouhém čekání, které vlastně AC získalo na konci minulého ročníku, tak právě potom vedení klubu prohlásilo, a byl to, pokud se nepletu, rovnou Paolo Maldini, tak prohlásil, že vlastně ten potenciální zájemce už bude muset překonat hranici těch 100 milionů eur. A není žádným tajemstvím, že velký zájem právě o jeho služby mělo PSG. No a asi to dokazuje, jak velký portugalský talent se určitě jedná. Určitě. A v tu chvíli si myslím, že on už by vlastně asi nebo ve většině jiných reprezentací už by asi i patřil do té základní sestavy. Nicméně on má trošku smůlu v tom, že ta ofenziva portugalská je až nesmírně silná. Když bych to tak vzal, tak vlastně na každý post máte dva hráče. Na hrotu vlastně se nejvíce počítá s Cristianem, k tomu je tam André Silva, k tomu João Félix, vlastně na levém křídle máte Rafaela, Diogo Jota, na pravém křídle hodně hraje Bernardo Silva a pak jsou tam ještě další hráči, Palinha třeba například. Takže ta kvalita ta portugalská v ofenzivě je neskutečná. Ale vlastně bude otázka, až Ronaldo jednou skončí, jak dobře si povedou ty mladíci. My ještě u té ofenzivní části sestavy zůstaneme a podíváme se na ten útok. Když jsem se díval totiž na ten reprezentační výběr Portugalska, tak oni tam mají dvě celkem zajímavá jména z tuzemské soutěže. Těmi jsou Ricardo Horta a potom mám tady v poznámkách právě ještě jedno jméno a to je Rafa Silva z Benfiky. Když jsem se díval na portugalskou nejvyšší soutěž, tak právě tihle dva útočníci jsou dalšími nespornými a velmi kvalitními útočníky do budoucna a není tak divu, že samozřejmě kouč a mužstva je do reprezentace povolal. Přece jenom ale v útoku nám vyčnívá jedno velké jméno a to je útočník Atletico Madrid João Félix. Určitě, on vlastně už když pro vlastně do velkého fotbalu se prosadil v Benfice, tak byl to obrovský talent, chtěli vlastně skoro všichni giganti. Nakonec Atletico za ní zaplatilo, teď mám pocit, zhruba 115 milionů eur, což je za 19-letého kluka až neuvěřitelná částka. On je vlastně za mě to typický Portugalec, strašně, strašně krásně se na ně dívá, má neuvěřitelně líbivý styl hry, ladný pohyb na neskutečnou práci s balonem, samozřejmě trošku háklivější na defenzivní práci, na což jsme trošku zvyklí u těchto národů, a nicméně trošku mu, myslím si, že mu, nebo ne,
těžko říct, jestli mu to uškodilo, ale úplně mu nesedí styl Atletika Madrid, kdy vlastně Diego Simeone je známý svojí defenzivní taktikou hodně na breaky, kdy vlastně je vidět na zápasech Atletika je vidět, že když hrajou Colchoneros proti slabšímu soupeři, kde musí také trošku držet míč, tak v tu chvíli je nejvíce vidět a je to na jeho výkonu znát. Takže myslím si, že pokud by byl v jiném klubu, tak už bychom se dneska bavili ne o nadějném talentu, ale o jednom z těch nejlepších hráčů. A vlastně ani v Portugalsku už vlastně už je to rok, co nastoupil na poslední základní sestavě. Samozřejmě tam znovu ten fakt toho, že ta konkurence je obrovská. Do toho vlastně nahrotuje Cristiano Ronaldo, přes kterého asi těžko se prosadit. Ale zrovna myslím si, že zrovna on je ten, který po Ronaldově odchodu asi to dostane nejvíc na žebra, na záda a uvidíme, jak se s tím poradí. Když už jsem předtím zmínil AC Milan, tak právě italský mistr byl jedním ze zájemců o jeho služby, které právě, nebo respektive ten potenciální přestup nedopadl z důvodu toho, že potom vedení klubu úřadujícímu italskému šampionovi neposkytlo tolik finančních prostředků na přestupy a proto z toho zájmu následně sešlo. João Félix ale poskytl v létě celkem zajímavé vyjádření, že právě, a je to asi, Davide, trošku důkaz toho, co vlastně říkáš ty, že ten styl Atletika Madrid úplně není tím pravým ořechovým, co by si asi vzhledem k tomu hernímu projevu João Félix přál. A právě proto se úplně netajil tím, že přestup do AC Milan, samozřejmě historicky je to velmi prestižní adresa a asi by to byla i destinace, kde by se João Félix mohl trošičku, řekněme, výrazněji rozehrát. Určitě asi, když vidí vlastně ve prezentaci Rafaela Lea, jak se mu daří v AC Milan, tak si myslím, že pro ně by to taky byla dobrá možnost, nicméně si nemyslím, že Atletico za něj vynaložil velké peníze a určitě se s něj bude snažit dostat co nejvíc, takže i vlastně byla trošku vtipná situace, kdy těsně před koncem přestupového období Manchester United údajně se zajímalo, Felix se nabízel 100 milionů eur a vlastně Atletico druhý den na svůj Twitter dalo fotku Joa a napsalo k tomu popisek priceless, takže asi i to svědčí o tom, že Joa si Madridu si váží a jen tak nepustí. Přesně tak. A já bych se teď, Davide, rád dostal nikoliv tedy do ofenzivy, ale podíval se s tebou na defenzivní část sestavy tentokrát a máme tam jedno výrazné jméno, a to je samozřejmě João Cancelo, kterého lze zařadit asi aktuálně mezi jednoho z nejlepších obránců vůbec na světě. Potom jsem s tebou chtěl probrat ještě jedno jméno, a to je samozřejmě zkušený obránce Pepe, který ale z důvodu zranění nezasáhl teda do zápasu s Českou republikou. Uh-huh. Tak si pojďme přiblížit alespoň tedy prvního jmenovaného, a to právě João Cancela. Tak v Manchester City teď vlastně má neuvěřitelnou formu. Vlastně je to původně pravý obránce, nicméně po přestupu do City kvůli Kyle Walkerovi se přesunul na levou stranu, kde vlastně mu to svědčí úplně stejně, je mu to prakticky jedno a vlastně Pep Guardiola na něj hodně dá, je to pro něj, až bych řekl, klíčový hráč, jelikož on nehraje úplně typického levého beka, který by se držel u liney, ale Guardiola hodně sází na velkou rotaci, to je asi pak na nějakou třeba další analýzu, nicméně Cancelo se při hře hodně stahuje do prostřed zálohy, kde i plní takovou roli toho středního záložníka defenzivního, což vlastně díky jeho kvalitě na míči a jeho technice, tak s tím není žádný problém. Takže on je pro Citizens s De Bruynem v tuto chvíli, si myslím, jedním z těch klíčových hráčů. Všichni jsme viděli tu nádhernou asistenci Šajtýna a Haalanda proti Dortmundu.
i proti Česku v prvním zápase střelil gol, takže já se na něj osobně velice těším, co předvede, pokud nastoupí. A je to i známka toho, že Portugalsko vždycky mělo ofenzivní hvězdy, ať už to byl Figo, Deco, ale občas jim doplácel na to, že ta defenziva nebyla úplně tolik kvalitní, a to se teďko s Kancelem nebo s Rubenem Diazem i změnilo hodně, a i proto ten tým teď vypadá extrémně nabitě. A podobně jako český národní tým má Portugalsko velkou jistotu i mezi třemi tyčemi, kterou je asi bezesporu Davide jasná jednička Rui Patricio. Je to tak, Rui Patricio je dlouhodobá jednička, vlastně dlouhodobu chytal ve Wolverhamptonu v Premier League, teď vlastně se přesunul do AS Řím. A nicméně i tady už hraje trošku faktor věk, už samozřejmě... Wow. Už je trošku starší, už Portugalci pomalu přemýšlejí, jak ho nahradit, a do toho přichází ta nová generace, kdy Diogo Costa, ročník 99 vlastně Sporta, tak je považovaný za obrovský portugalský talent. Už teď vlastně, i když samozřejmě Patricio zůstává jedničkou, tak Diogo Costa už v některých zápasech dostává šanci, aby se zžil s týmem, počítá se s ním jako s budoucí jedničkou portugalskou, a myslím si, že asi co nevidět ho nemine přestup někam do Evropy, takže ten portugalský tým je v tuto chvíli opravdu nesmírně kvalitní. My jsme se, Davide, přiblížili, nebo respektive dosáhli konce tedy našeho čtvrtého dílu. Opět předpokládám, že za nás oba můžu říci, že tedy doufáme, že se vám tohleto povídání o nadcházejícím zápase České republiky s Portugalskem líbilo, a jako vždy vám přejeme mnoho krásných sportovních, především tedy fotbalových zážitků, a někdy opět na viděnou. Děkujeme všem posluchačům a příště se budeme znovu těšit.